Dobrý večer, Viktoriáni. Se Zlínem to nevyšlo, v Dusan Areně jsme prohráli 0-2, nicméně o tom fotbal také je i o prohrách. Podívejte se na hodnocení zápasu v podání kapitána týmu Romana Hubníka. Romane, 2-0 jsme padli, co bylo špatně dneska? Tak nezvládli jsme, zejména první poločase. Celý první poločas bez naší strany, když to řeknu, jedna velká pasivita, furt jsme byli daleko, nedostávali jsme se do hry vůbec, všude jsme byli pozdě a tak jsme promrhali celý první poločas a tím tou pasivitou jsme dostali i jeden gól a v prvním poločase jsme začali, si myslím, že už velice dobře a měli jsme tam i nějakou šanci, ale potom z breaku jsme dostali na 2-0 a myslím si, že bylo po zápase. Čím to, že ten vstup nebo ten první poločas byl takhle jako pasivní? Těžko říct, já si to nevedu vysvětlit, mám nějakou přípravu a říkám těžko říct, protože připravujeme se na ten zápas a pak tam předvedeme to, co jsme předvedli v prvním poločase. Jak to teď vyhnat z hlavy, do úterka moc času nezbývá? Těžký, 3 dny do zápasu. Myslím si, že dneska a zítra to ještě budeme mít v hlavách, ale musí to jít co nejdřív pryč a připravit se na ten úterní zápas. Co říct k fanouškům, zvlášť Kotelil, až vlastně dokonce i po zápase? Tak pro mě to bylo, nebo si myslím, že pro ten celý tým je příjemný, když fanoušci fandí po zápase, tam skandovali, tak za tým patří velký dík a doufám, že v dalších zápasech je nesklameme, jak dneska. No.